Tak, moje první a doufám poslední výroba, že mi to nezhoří, moje vlastní udírna. Lendos. Tím boxem. Ovladač spirály, ventilatorů, horní a spodní teploměr. Koukneme dovnitř po 3-4 minutách a jedeme. Takže necháme udírnu vyčudit. Poskládána ze 4 dílů, aby byla jednoduchá na přenosení a na postavení. Kolik to máme? 49,5. Dali jsme to na 65, tak uvidíme. 64 má teploměr dole, 38 nahoře. Uvidíme, jak se nám to sjednotí. Tak.